Matějovi byla svěřena tato dokumentární činnost. Stojíme v loučce nedaleko Vizovic, Davidův stadion už při startu od vodní nádrže neprojevoval příliš entuziasmu v jízdě a ani následující kilometry nepřinesly žádnou změnu. Aby byla větší sranda, David musí každé větší stoupání vyběhnout vedle motorky. Zastavili jsme, nakoupili vychlazenou sodovku a jak už je zvykem, zabiják našel do 10 minut závady. Na šteftu karburátoru chybí matka, rošteloval se odtrh a v hlavní trysce uvízl chlup blíže nespecifikovatelného pohlaví. Nyní už zbývá jen vyřešit, jestli pojedeme přes noc a dorazíme do Poličné či nikoliv. Jo, a Pavel si opravil přední světlo. Mojí žárovkou. Novou. Stala mě 20 korun, Pavle. Jo. Jsem psal taky? Čárka tam mám být ještě. 19.